Děkuji vám. Ona musí nazvat. Oni už pak nic nejde, víš? Teď říká, že můžeš se spát. No, že musí být doma. S tím povídem ráno, no. Ježiš, to je co? Ale to má krásně. No, Karasin, ten je u Třebový tam někde. To je za Bystřicí, ne? Kousek. Jo, tam je ta síznovka, nebo co to tam je. Máš pravdu, už vím Vysočina, no. A ty jedeš od tam. Tak zamávej spolužáku. Jako z toho Karasina. Ahoj, budu se na vás příště těšit. A příště se polepším, jo? Jasně. Teda už nás budeš jako klidně, já mám opravdu nabitou komína, tak jako úplně v pohodě. Musíme komína, zavedeme se do místa. Mějte se krásně. Ahoj, ahoj. Ježíš, má vědeš? Všichni se diví. A teď se jdeš z toho jara určitě, jo? Jo, jasně, počítej. Měj se krásně, Pavli, ahoj. Že bude další? Já to mám radši. Neslibuju. A já že některým jsme 50. Mě ne. Některým jsme 50. Je starý. Nikomu to nebude. Já ne, ještě. To tak naplánovala, ne? Musí to být do prázdní. Proběhneš Ale konečně? když přiveznu. Tak taky máš pravdu. No tak už se ani natáčí, tak tě Bůh teda. Rámu. Jasně. Pro pána. Děkuji. Ahoj. Do Školníková, ahoj. Já jsem si ty nemohla čepiče zašla. Ale vypadá pořád stejně, vypadá. Že jsem se nezměnila, tak No, to je možný. Že Je poslal vidět, jak kecaj. Je vidět, jak kecaj. Přátelé, jaký objedná, že by Ukaž. Ten druhý. A máš to tam. ne, není, bohužel. Ne, trošku, ale on si myslí, že to je dokumentovaný. To by ti udělal zle, ne? Já si dám místo domů. Jo. Ty se vyznáš v Rumu. Já už toho píčko nepiju. Rachnická byla Ne, my jedeme do... Já se hrozně těším, A ty rodinu máš někde tady přijela hráčku. Slezina. Jestli budeme počít drážce, ty jak jdu s holkama, ona nám prezidá. Naše mladá se řechtala, Od té hlavy, tak to už je. Ano, ono za 20. A ty říká 29. No, bude mu 9, říkám jedno. Tak, já to beru tak. No tak, jedno mu je teda 6 a 28 a ta naša nejmladší dcera má 16. 16. Já mám 27, to bude mít teďka. Počítáme to beru podle ní, protože ona byla malinká a Vstoupil, my jsme ano, měli abych v rámci slezinu úspory tenkrát, za kurty, který platíš 3 kg na my hodinu, jsme to měli, tam tak jsme stoupili v Jundrově do Sokolu. Už asi 8 let. Počkej, vy si koukáte, vy si testujete brejle, jo? Já Jako. potřebuju na blízko. No tak taky nemám, bohužel. Hele, tady jsou další, dívej. Sami brejlovci. do auta. A jednou se vytáhne. Ani prd, ne, ani prd. No to jsou jiný brejle, to není. Tady něco. To je mobil. Bliká. Kamera blíká. Jiří, poslouchej. Ta moje dcera byla den Svatby se budou rychle opakovat po sobě ty dvě. Počkej, jestli mi Jakože vždycky vidím. Co máš? Kdo budou, že budu mít druhou svatbu? Ne, já jsem třeba, Ty si dokážeš se o toho prosím. Takže tak To je jenom svědky, ale pak jsme měli hostinu pro celou jasně, tu parku. Prostinu pro celou dědinu. dědinu. Ano, my bydlíme na dědině celou a manžel dědinu. jako aby nikoho Neurazil to Jaké jedině? To je hezký. v Karasině. Karasín. Počkej, Karasín znám. Vyhlídka, sjezdovka. Sjezdovka, jo. On to zase přes ty mudly, ne? Všechno. Mudly, ano. On tam Tam hledal kešky. ty kreše. Tam hledal ty kešky. Dneska to schytáš od nás, od model. On bude. A co on má, co máš nebo co? To je sběratel. To je sběratel. Čeho? Kešek. Kešek to je. Co to je? Mají 7 000. Úplně stejně jsem se ptala já, vítej. Vítej u mudlu. Jsi
Jsme mudla. Miláci, já vám přijde řeknu. Debilové jsme. Prosím tě, Pavle, že jsme Já když jsem dělala druhou svatbu, tak celou noc se zpívalo, když jde malý Bobo spát. Bylo požířené. Piju s tebou, i když jsem mudla, tak S tebou pijeme všichni. jestli tě to teda neurazí, Ty se jo. mnou nepiješ. Já mám Jestli pivo. mě jako mudla vemeš, Nemáš ani pivo. má prd, nemá Už nemám, ale budu mít. Máš hovno. To je krásný obrázek. Už to v životě, když to máš natočený, tak už to v životě nevrátíš. 15 roku tam byl, tak Ale je to, 15 roku už je to bylo pryč. Ukládaná, co tady tohle? to je normálně, to je jenom SD karta, to už není display, je to stará kamera, je to jenom normální 720 na 576, není to Full HD, jo. Dneska koupíš kameru za pár korun v podstatně vyšší kvalitě, jo. Už další odchod. srandu? Tak musí říct, Jindra před To chvilkou. už musíš, Takhle to dopadá. tak musíš, no. Ti něco řekni, Hele, my zase ve 3 ráno tady jsme, tak třeba se někde potkáme na tam. Ve 3 tady budeš ještě? No už zás tady budu. Ve 3 ráno mi už bude. Já jsem říkala, že tady jsou volné stoly. Že jo, mohl vyzvednout. No. To nejde. Ty nespíš nebo co? Co bys spala? Když spíš, tak nežiješ, sakra. Právě. Domů do šuka, do cívona a Když spíš, tak nežiješ. Když spíš, tak nežiješ, no. Nemůžeš, jako. Zvláště já bych spal, kdybych A ty až budeš volat, tak neříkej svoje to. to já ne. To je pěkné blbec, já spím, když můžu do 11, klidně. Když jak 7 nikdy nezbudí. Ahoj. Papa. Ty brďo. Vidím to procenta 2. 240. Mikulov 180. Jo, to už tam dneska není. Co to znamená ten Prešov 240? Byl na vojně. Ale my už jsme to neměli možná, nevím. Což to jste neměli? Tady ten Prešov, 240 se nepsal. Prešov 240 jsme neměli. No můj byl v Prešově, no. No, Prešov jsme neměli, já jsem byl v Hranicích na Moravě. Představ si to, člověč. No, já jsem Tak já jsem byl po vejšce, no. A tam byli Slováci ze Z východu. Já si vzpomínám na Kasky. Likvidaci. No a je doma, ne? Pavle, ale víš co? Ty seš, Pavle, já ti musím říct, že ty seš v naší rodině, v stanovské rodině strašně populární. V mý svatbě si málo kdo nepamatuje, kdo byl můj spolužák. Ty jsi tam byl plná hvězda. Moje svatba byla díky Pavlovi zajímavá. Velmi zajímavá a Skvěle tančí. pamatuje se dobře, pamatuje se. Skvěle tančí. Dobrý, ne, Pavel. No Počkej, takhle jako... on byl na tvý svatbě. Ano. Fakt, jo, ty jsi byl na jeho svatbě, jo? No říkají to o mě, že jo, Pavle? Takže všichni ví a vždycky, když náhodou takhle